Takže já vás zdravím ze země zaslíbené, vidíte, že mám bluzu s kloboukem, protože před deštěm už jsem dostal dvě žihadla do hlavy, takže jsem si dal klobouk, takže až tak hodný vždycky nejsou. Co tady dělám? Dělám tady něco, co u optimalizovaného plodiště není obvyklé. To znamená, že zatím mi nesešly matky dolů, hodně často tady třeba sešla dva rámky vedle za komorovačku, ale ten medník je potřeba jim nasadit, takže jsem ho nasadil tady nahoru. Pojďme se podívat na další, co tedy tady dělám. Upozorňuji znova, že jsem tady po třetí měl vypuštění, otevření izolátoru, jo, a jarní optimalizování na tři plásty, izolátor na bok. To je vše, co jsem tady udělal. Včelstvo je naďupaný. Komu se to nezdá, tak ano, ale pojďme se podívat, doufám, že nepřelezla. Takže krásné, zanešené. Tady taky nepřelezla, super. Tento plást by byl vynikající, tady tenhle tmavý, by byl vynikající vložit do podmetu na vybrání. Jo? Plno, nevylezla, už je tady. Ne, že nevylezla. Takže matka tady. Co máme v kapsi? Klips. Takže vezmeme klips. Bohužel teda se omlouvám, budu trošku křičet, ale zapomněli jsme vzít mikrofony. Jak jsme nahrávali, tak už nezbylo. Tak, využijeme dvou komorovaček, to znamená jeden plást si nechám vedle. Takhle vypadá ten zaplodovaný uvnitř. Takže komplet celý prostě 90%. Kvalitní plod, hrbolatej, nádherný. Tady je trocha pilu, samozřejmě. Nevadí, to tu může zůstat. To může zůstat v optimalizovaném plodišti zatím. Druhý plást, to samé v bledě modrém. Trošička věnečku. Není co k diskuzi. Třetí plást, tak tady je dejme tomu 80%, tady přece jenom ten věneček jakýsi je. A jsem velmi, velmi, velmi zvědav, krásně zakladené, nádherně. Ať si to každý přepočítá potom, kolik to je koleček 24-kových. Tady mám vyhlídlou tu mezistěnu. Takže tady. Tahle mezistěna přijde sem, jako rozšíření toho optimalizovaného plodiště. A teď co musí nastat? Musím oškrabat tady ty výčnělky. Romku, zaber. Tady ty výčnělky na té stěně tam nemůžou zůstat. Jinak by v té klidové komoře nastala ta stavba. A samozřejmě ty výčnělky nemůžou zůstat ani tady. To znamená, že ani na té komorovačce nemůžou zůstat tady tyhle výčnělky na té straně směrem do komorovací klidové komory. Tak, jo, tady jsou ještě nějaké výčnělky, oddělám si. Tak, teď si oddělám ten velký nástavek a zeptám se, jestli už mi kladou dole. Tady se mně dokonce stalo to, že matku mám v klíčce, takže nemusím oklepávat. A tady je to nádhera. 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 Takhle to má vypadat v podmetu. Takhle se mají dorůst do toho podmetu. Překrásně. Takže nemusím to ani oklepávat. Stačí tento nástavek vzít. Vrátit nástavek vysoký. Položím mřížku, zase tady, aby nad tím klidovým prostorem byla čistá. Jo, radši si to pohlídat. No a tady medník, který je tak jako vždycky, jsem říkal, medník, který už je včel, který už je přijatý od včel. Jo, a de facto na jak dlouho to mají, no teďka na 4 dny, protože bude zima a hnusně, ale jinak
Jinak by to měli opravdu za snužky jenom na pár dní. Když by byla krásná snužka. Tak, tohle dáme do podmetu. Takže takhle vezmu, poškrábu, nový starý zásoby je mi jedno. Matka dala přednost tomu spodku, jo, takže vložím do podmetu, podložím klacíčkem a co je potřeba, vlastně vypustit tu matku. Takže buď to můžete použít očko, jo, do toho medníku, teda do toho plodiště, anebo normálně česnem, jo. Třeba si budou pamatovat, že je to jejich matka. Tak, jo, a máme matku vrácenou. Takže krásný případ toho, kdy mě prokladli ten polštář dolní a já ho můžu dát nahoru, protože to je mým cílem. Jako opatření proti tuhnutí medu, opatření, které je jedno z negativních záležitostí u optimalizovaného plodiště. Pojďme na další. Tady máme bez krmítka. Tady jsme spolu natáčeli. Od té doby jsme tady nebyli. Takhle. Tady jsme měli ukázku vložení těst pomocí rámu. Že takhle to zase vypadá. Takhle jim škodí to podněcování, ať si to každý přebere sám. Rámy už budeme brát domů. A tady oklepem izolátor, no, někdy je v něm hodně včel, rozevřít, vyklepat, jo, to je samozřejmost. Takže nebudeme to do banánovky strkat nevyklepané. Takže takhle, to tam. Zase mrkneme, jestli nám neklade za. Tady neklade. Tady taky neklade. Ale tady už to vypadá nebezpečně. Taky neklade. Skvělý. Takže tento plást zase můžu dát dolů do podmetu na vybrání. Tak se hodně zbavuju těch černých plástů. Takže na pohodu. Jsou nádherný a dole uvidíme, myslím si, že teda dole nebudou mít nakladeno, anebo budou, no uvidíme. Takže znova uděláme si to, tady to máme zvládli, protože když by dole neměli nakladeno, tak jak to měli tady u těch dvojek, když neměli tady dole nakladeno, tak jsem to tam ještě nechal. Ten nízký nástavek. Pojď blíž, Romku, pojď blíž, protože máme špatný mikrofon. Takže dolní nástavek jsem tam nechal, dal jsem mřížku a přidal jsem další nástavek. Pomalu se pohyboval. Tak, uvidíme tady. Zase plnej podmet, spodní, plno nádherného plodu. Překrásnýho. Není co řešit. Mezi plodem už samozřejmě dnešní snužka. Zalitý buněčky. Takže na vrchu 3, dole kladou 1, 2, 3, 4, to je jedno. Ale teďka nastane co? Matku nemám. Takže musím si vydělat ten stavební rošt, abych to neťukal na ten stavební rošt. Mám v kapsi špachtličku. Takže vydělám ještě zbytek čel, to je ekokol. Toto stanoviště je zrovna to, kde jsem nepoužíval vůbec gabony. Jo? A tady, prosím vás, může být matka. Hodně pravděpodobně ta matka je. Jo? Aspoň loni jsem jich tam hodně měl. Šup, všechno. Jo? Kdo se podívá, ještě ťuknu jednou. Všechno pryč, nástavek pryč, než se zpamatují, vrátím nástavek,
samozřejmě rozšířím tady o tu světlou souš. Takže jeden zásobní si nechávám pořád za komorovačkou. Sem přijde komorovačka. Sem přijde světlej plást, mezistěna. Máme mezistěn ještě na autě, kdyby náhodou bylo potřeba. Teď sem ometu černý plást. A posunu jinak plásty, nádherné, co? To je překrásné, tady jsou tři, dole je čtvrtý. Jo, on je ten duben, takže de facto kladou na těch čtyřech plástech, tady to vyžrali, protože zase byla blíž ta komorovací přepážka. Takže takhle, super, bříška. A tady se mně podařilo to, co jsem chtěl, plot do dvou nástavků. Kdo si vzpomíná na moje přednášky? Už dávno, pořád ty principy jsou stejný. Mám cíl nasadit velmi, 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 velmi brzo tím, že tu matku nechám sejít, nebo zase naopak, když bych měl 39,24 vyzimovanou, tak už jsem dávno při tom prvním oteplení na kurzu, vlastně už bych dávno dával 24 nahoru jako medník a teď bych ho zase jenom oklepal a podsunul pod něho mřížku. Tady jsme zase. Nebude to sedět. Doma to bylo 26, tady by to bylo třeba 23 a podobně březen. Jo, plot do dvou nástavků, takový cíl toho března, on byl zase zpomalený a tak dále. Víte, to se nedá přesně jako stanovit ty datumy. Jo? Takže zase vrátím, použiju smetáček na zatížení a vrátím už tentokrát to krmítko, které bylo odložené. A vrátím vlastně to víko odsud. Takže to krmítko máme, pardon, krmítko to bude pořád jedno navíc. Takže takhle začínám nasazovat medníky tím, že u optimalizovaného plodiště jste viděli nasazení medníků u dvojek a u jedniček, u dvojek jsou dva medníky dokonce, de facto dole polštář. Na vrchu zůstává medník, protože dolů nesešli. A proč nesešli? Rozlezli se do boku, dali přednost tomu boku. Tady nám ty matky do boku nelezly krásně, slezly dolů. Jo? A tím pádem já jsem krásně mohl vzít zavíčkovaný ideálně, ne pár vajíček, nástavek směrem nahoru nad bříšku. A mám nasazený medník s plodem. Mám plod roztáhlý relativně, ta matka zase začne tam dupat už, začnou přemisťovat zásoby. Ten první nástavek, i kdyby byl se zásobama, což bylo třeba u těch dvojek, tam bylo hodně zásob a tím pádem ta matka neměla, že jo, samozřejmě tolik chutí tam jít klást. Takže ono, zazimovat ty nízký nástavky takzvaně tak akorát, jo, to je to ideální. A tím pádem by tam ta matka sešla. Tady jsme měli případy dva teda, kdy nám ta matka krásně sešla dolů, a nástavky šly nahoru. Tady není krmítko, proto se zdá menší ten úl, tady krmítko je. Není co dodat k plodišti, rozšiřuji plodiště, mezistěná světlá souš a z těch zásobních plástů tmavších, když se tam nachází, tak z těch tmavších dávám pořád jeden do podmetu na vybrání. Když sem přijedu za týden, tak samozřejmě řepka ještě nepokvete, tady odkvetou ty meruňky a bude tady zase na té Jižní Moravě takový hluchý místo. Zase tady nebude nějaká veliká snužka, z čeho? Odkvetou tady ty meruňky, trnky, jsou tady pole, vinice, z těch vinohradů může být pampeliška, ale tady z té trávy pampeliška tady není. Takže jako, jo, dvě vrby na tyli tady přes kopec, není to žádný zázrak, tady se čeká na tu řepku. Dole mám další stanoviště u Znojma, tam se čeká třeba na javory, no uvidíme. Člověk nedokáže říct, ale co vím z těch zkušeností, tak tady žádná velikánská snužka nebude. Proto jim zatím ten jeden medník krásně stačí. A v tom plodišti rozšířím tou mezistěnou, zůstává mě jeden zásobní plást, ještě za tou komorovačkou a jak jsem uvedl před chvílí, jeden ten zásobní dám dolů. Samozřejmě jsme tady do krmítek nalili vodu a do jednoho kybličku jsme nalili trochu roztoku, třeba se chytěj,
jo, ale jinak je cílem zase zabezpečit vodu, což tady zase na té jižní Moravě je přece jenom jako problém a dojíždění za tou vodou, nebo abych ji vozil ve větším, nějakou větší napaječku, vidím to třeba tady u sebe jako nedokonalost. Měl bych si to třeba pohlídat jako trošičku líp. Tam, kde to mám okolo baráku, tak to jednou za 2-3-4 dny objedeme, je to fajn, ty napaječky vydržej. Principem napaječek je dobrá napaječka, nejlepší napaječka není tenhle typ, tenhle typ, tenhle typ, tenhle typ, tenhle typ, ale nejlepší je ta, kde nedojde voda. To je pro ty včely strašně důležitý. Takže vás zdravím z prvního nasazování medníku. Je to jižní Morava, je to do 200 metrů nebo kolem 200 metrů nad mořem, jsou to nadupaný včelstva, 3 až 4 plásty, někde 5 velikých, někde ty 3 a krásně prokladený ten polštář. Opravdu tyhle dvě včelstva byly suprově ukázkový, ty první dvě třeba nebyly, jako tam ta matka nesešla dolů, vyřešil jsem tím, že jsem dal ten medník nahoru. Bývávaly časy, kdy jsem opravdu medník Meruňka, kdyby tam ty žádný polštáře nebyly, což je taky spousta optimalizovaných včelařů po staru, tak bych tady už musel být, protože ty včely byste tam nevlezly, že jo? Ta matka už by kladla všude, to jste asi pochopili, že ten nízký nástavek, když by tam nebyl u těch včelstev, když bych je tam na jaře nerozvezl, proto aby se tam mohli rozvinout, nerozvezl, tak už bych musel daleko dřív vozit ty medníky a velice těžko by se na to hledal termín v tom počasí. Velice těžko. A už by se individuálně někde dával, někde ne, je to takový jako, tady chci nasadit medníky všude. Nechci nasadit medníky všude, všech 30 včelstev, co tu je, chci nasadit medníky všude. Buď dodám z auta, anebo vezmu ze spodu ten zaplodovač. Takže hodně radosti, hodně štěstí, snad nám napadne nějaká ta kapička. Dneska je čtvrtek 7. dubna 2022 a s tím, že ty včelstva vypadají na to, že za 2 týdny tady opravdu je krásná řepka, za 2 týdny začne nakvítat, rozkvítat. Když naprší, tyhle včelstva jsou schopny opravdu, si myslím, poskytnout velice, velice pěkný výnos. Zdravím vás. Takže máme tady další. Voní. A hlavně krásně voní. Opravdu ten meruňkovej nektár, ten nosili teďka 2 dny. Když jsme přijeli, tak tady byla snůška. Opravdu krásná. Takže u toho minulého videa, jak jsem říkal, že jsme tu byli 3x a dneska jsou tady teda po 4. nebo 3x ve včelách, nebo po 3. ve včelách, jo, ať teda tam měl, to je taková návštěva jenom dobrovolná, bych řekl. Izolátor plnej, nádhera, jo, překrásný, jo, sedí v klidové komoře, jo, oklepnu, nechám tady, oni z toho ještě vyletí. No a teďka se podíváme, jak nám přelezla. Ona tady byla optimalizovaná a vypadá to, že nepřelezla, že je hodná. Takže pokud nepřelezla, zatím poho, nádherný plást, tady taky nepřelezla. A jsou plný, krásný, nádherný. Tady ty světlý plásty se nedají dát, jako tohle dávat do podmetu, je hloupost, jo, ale tady vedle je tmavej, ale uvidíme, jestli na něm není plot. Takže uvidíme. Tady ty vedlejší jsem třeba dával na 5. Na 5. No a tady to zatím vypadá, že tam nic není. Tady taky ne, ještě je tu hromada pilu, jo. Takže tenhle ten plást si budeme dávat do podmetu. Ale opravdu chvilka času, jo, třeba 2 dny, nebo já nevím, a určitě by tam vlezla, jo. Ale tento plás půjde do podmetu. Tak, když tak, kdo to nechce odtřepávat, tak je potřeba se podívat po té matce. Jo, tady vidím teda mlaďušky, ty se skoro stotožňují s tou barvou matky, tou bílou. Jsou to překrásný 90% plásty, tedy jednoznačně tady je zapotřebí dát další rámek do plodiště, ten 4. Ten jeden z těch světlých,
Takže kdo nechce to oklepávat, no tak prostě si musí tu matku najít, já už ho vidím. Jo, takže takhle zhora je to velice rychlý to hledání matky i s tím množstvím včel. Takže ji vidím, beru si do klipsu, což je nejbezpečnější. Jo? A teďka si můžu vymanipulovat, co potřebuji. Takže já potřebuji, jak jsem řekl, tenhle světlý dát ještě do toho optimalizovaného plodiště. Takhle nechám jeden si tady nachystaný ještě, rezerva zásobní. Nikde není napsaný, že bude 2 týdny hnusně škaredě. To nikde není napsaný. Zabezpečíme komorovačkou. No a podíváme se dolů, jak nám vlezla nebo nevlezla. Já bych tipoval, že vlezla teda. Do toho spodního nástavku. Ano, vlezla. Vlezla a tento je krásný ukázkovej, protože tady je to vybraný, tak tady, au, opravdu jako, ono už je totiž po 18. hodině, abyste měli představu. Takže tady je krásně proplodováno a to je teď ideál. A tady je krásný zbytek zásob pro strýčka příhodu. Ten první medník se nevytáčí, takže se může krásně dát nahoru. A když ho budu potřebovat oddělat, vím, že v něm jsou zbylý zásoby. Jo, takže pohoda. Nástavky nízký. Jak vidíte, si stavím vždycky na štorc. Nemusím nic klepat. Vracím plodiště. Vypouštím matku. Šup, modrá. Klips do kapse. Bříška. Trošku to tu ometu. A medník. No a chce to opravdu. Jako za ten týden tady to nemají de facto kam dávat, že tady je plno plodu, tady jsou zásoby, jo, a ten příští týden určitě na Velikonoce nebo do Velikonoc sem pojedu. Teď je opravdu ten vrchol sezóny. Naštěstí mě na ty přednášky zítra vyšlo přenádherně škaredý počasí, že má dneska něco napršet. Takže krása nádhera. Perfektní, nádhera. Všechny jsou takovýhle tady.